Vlastíku, vstávaj. Vlastíku. Co je, kolik hodin? 4 hodiny musíme vstávat. Jo, to je dobrý nápad. Víte co? My vám vlastně teď ukážeme, jak vypadá můj celý dnešní den. Tak jdeme na to, jsou 4 hodiny, vstáváme. Tak vstávaj. Ráno musíme vyprovodit kluky a musíme jim popřát, aby se nám živí zdraví vrátili zpátky do bivaku. Ruda Lonský. Ranní hygiena je důležitá, ale nejsou tady komfortní podmínky, ale stejně se to nemůžeme moc přehánět. Já jdu dodělat zuby. Jsem ti vlastně, když jsem ti říkal, že to s tou rukou neděláš, prosím, já to dělám. Mám těžký život, ale zase mám kolem sebe dobrý, zlatý lidi. Miro, děkuju. A víš. Jdem. Jsme parta, co? Nepořádek po nás nikdy nezůstane. Organizátor nás dokonce vybaví plastovými láhvemi, do kterých vždy nalijeme použitý olej. My tak už jsme skoro zbalili, sami vidíte, jak to právě teď vypadá. Dobalíme poslední věci, dáme si rychlou snídani a letíme. Dia, uno, dos. Děkuji. Cukřiček. Právě si vychutnáváme naši ranní kávičku, dostali jsme Coffee to go, takovou tu pojízdnou verzi. A proč? Protože musíme letět. Máme před sebou 567 kilometrů. Náš den pokračuje, právě teď máme na to 202 kilometrů, ještě 364 zbývá. A překvapením je, že teplota klesla na 25,5 stupně, což je u nás doma v mínusu. Nebojte se, tohle není poplašná zpráva. V Argentíně nebyl vyhlášen výjimečný stav, akorát na té naší přejezdové cestě byly vyznačeny na 400 kilometrech pouze dvě pumpy. Jedna na začátku a jedna v polovině. No a tak to vypadá, když ti, co nevzali na začátku, musí vzít v té půlce. Tak se na to podívejte. Budeme tady čekat ještě asi hodně dlouhou dobu. Při každém příjezdu do bivaku se kontrolují karty. Jestli jsme ti správní, jestli patříme do tohohle bivaku, it's OK? Je. Yeah. Jsme na místě, jsme v bivaku, v předposledním bivaku Dakaru 2017. Přijíždíme sem, zde vidíme organizátory, kteří sbírají data. No a my teď musíme najít především to naše stanoviště, abychom věděli, kde jsme, kde sídlíme, kde jsou naši kluci a kde jsou motorkáři. Hlavně musíme zjistit, jestli jsou zpátky z etapy nebo jestli jsou na trati a podle toho přizpůsobíme týmovou strategii dál. Náš den pokračuje, je 4:45, po 600, téměř 600 kilometrech jsme v bivaku a tady zatím klid. Vše je postaveno podle dohodnutých pravidel a čeká se, až přijedou naši závodníci. První závodní stroj máme v cíli a teď uvidíte ten šrumec. Michal se vrhne na stroj, o který pečuje a začne pravidelná údržba závodního dakarského motocyklu. Náš den pomalu jistě končí. Sami jste viděli, že to není jednoduchá záležitost. Vstávání brzy, stovky kilometrů, taktizování a hledání správných tras a správných míst. No ale teď konečně se vypravíme na večeři a den bude pomalu a jistě končit, ale ještě ne úplně. Musí se napsat tiskové zprávy. Musí se zpracovat fotky, musí se vycítit videa. Já musím napsat urány, takže jestliže chce někdo suvenýr z Dakaru, není problém. Je tady spousta televizních štábů. Tenhle štáb je možná z armády. Speciální kapitolou na Dakaru je také prádlo. My jsme vyfasovali dostatek triček, abychom měli každý den čisté, čerstvé a nové. Ale jsou tady tací, kteří si musí prát sami a sušit. Jestliže si chcete dát před večeří aperitivek, tak tady máte krásný tým, který vám nalije něco trošku ostřejšího. Jdeme na večeři. Jaký? Dakarští šampioni a také všichni z realizačního týmu. Přicházíme si na místo, dáme kartu. Jako v normální závodní jídelně s táckem, jdeme na to, večeře. Musím říct. Hi. How are you? Fine, man. How are you? Doing great. Fine, and you? Fine. We're fine. Fine. Yeah. Máme taneční večeři, já si taky zatančím. Hey. What's that, Anna? Další jídlo, další chod, prosím. Hello. Thank you very much. Bye-bye. Hello. Další možnost varianty, nabídka síru. Sír si dám, protože plísňák mám nejradši. A zde je nabídka nápojů. Jak víno, nealkoholické, alkoholické nápoje a pochopitelně Coca-Cola. Já si k dobré večeři dám pivo. Večeře je za námi a teď se musíme dozvědět aktuální informace, které se týkají zítřejší etapy. To znamená, že půjdeme na briefing. Blíží se 1 hodina v noci, kluci ještě stříhají videa a ladí fotky.
Já už jdu spát, protože toho mám plný kecky, protože zítra už před 5:00 vstáváme, protože musíme vyprovodit naše kluky. Tak se na mě nezlobte, já už jdu spát, dobrou noc. Ještě je to dost dlouhý a dost náročný.